Srdečně vás zdravím a vítám vás ve Smouky, což je věžba z kouře svíce. A já si tady vezmu už papír a budu si nanášet ten kouř. Snad to půjde, jenom si to zkontroluji. Jo, vypadá to, že dobrý. Vy se zatím můžete koukat na světýlko a já říkám, není od věci to využít k meditaci, tak já půjdu do ticha. Vypadá to, že ne, že mám použít jinou svíčku. Nejde to s ní. Tak tohle dáme do rohu. Já vezmu klasickou čajovou a vezmu nový papír, protože ten kouř se nechtěl nanést. Tak znovu. O, to vypadá jako když dneska nemáme věštickou ze svíce. Tak ještě jednou. A nebo prostě ražniš jenom nešikovnej. Mohl si ty věci vyzkoušet dopředu. To je takový vysvětlení, že? Pravda je, že u Smouky jsem zatím ještě neobjevil takovou svíci, která by mi 100% vyhovovala za tu dobu. Jo? Že dneska se vyrábí vlastně samý nečmudivý svíčky, když to tak vezmete. Jo? Že já si pamatuju, kdysi jsem u nás v rodinném domě našel takovou svíčku a ta čadila tak, ta by byla výborná, ta čadila tak, že očadila stěnu. Jo, to bylo opravdu taková ultra vosková svíčka. Vypadala trošku jako ze středověku, byla taková hnědá, měla i dokonce nějaký ornamenty. Takový svíčky se už dneska nevyrábí, nebo o nich aspoň nevím, jako takhle nevyrábí. Oni se určitě někde vyrábí, ale kde, že jo? To by člověk musel chvilku pohledat. Asi budu muset, přátelé, pohledat na internetu, protože já bydlím v Desný, to někdo z vás určitě ví. A tady je jeden obchod, kde koupíte vteřinový lepidlo, omalovánku, kraťasy, vlastně všechno, jak říká paní. No, ale tím to taky končí, že jo? Pak ještě jedny potraviny. Takže já, co si neobjednám online, to nemám. Nebo co mi nepošlou mý patronci. Já děkuju moc krát, dneska jsem našel poukázku ve schránce. Tak děkuju pěkně za korunky, já jsem hned za ně koupil, kdo by to byl řekl, vteřinový lepidlo, abych mohl pokračovat ve výrobě oltáře pro srdce, který dělám v procesu návratového srdce. Jo, tam se vyrábí oltář pro srdce. Tak abyste v tom nebyli sami, tak ho vyrábím s vámi. Někteří z vás ho mohli už vidět vlastně na Instagramu. No já povídám, ale doufám, že se taky na druhé straně něco děje toho papíru. Vypadá to, že jo, ale doufám, že to není, že se propaluje. Jo, tak, dobrý. Já musím říct, že mi to při tom otočení připomnělo nějakou jako mandalu, musím říct, jo. Připomnělo mi to mandalu, jakousi rovnováhu. Vlastně by to mohl být i takový jako kříž rovnoramený, jakože vyjadřující nějakou rovnováhu. Čtyři světy, čtyři roční období, jaro, léto, podzim, zima. To je zajímavý. Já jsem dneska teda uvažoval, že bych mohl nahodit jako výklad na rok 2020, jako že by si někdo mohl objednat, že bych chtěl nějaký vhled, jo. Ale pak jsem si říkal, ale já tam mám jako výklad na 12 měsíců, tak proč by si ho někdo neobjednal, proč bych měl dělat výklad na rok 2020? No, zdá se, že ta magická dvojdvacítka jako pro někoho tady hraje roli. A říkám to proto, že se tady takhle krásně vykreslil ten celý jako rok, jo, jaro, léto, podzim, zima. Tak. Tady vidím muže, který tu sedí a drží v ruce sekirku, anebo ukazuje něco někomu, kdo stojí nad ním v sešitě.
co mu tam asi tak ukazuje. I když to by mohl být profesor stojící nad žákem, který něco vypracovává, jenže ten žák jako uhýbá, aby se ten druhý mohl dobře podívat. Ono to nemá takovou dozorskou energii, jako u toho učitele. Ono to vypadá, jako když skutečně někdo sleduje na nějakých trzích, ku příkladu někoho, kdo něco vyrábí, proto aby se ten druhý mohl podívat. A je ještě zajímavý, že za ním je cosi. Nějaká... Něco, co se mu jako opírá dozad. Něco se mu opírá dozad. V.O. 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 Říká vám to něco? V.O. Pak je tady šipka dolů, která směřuje tady tu běžkyni, a to je běžkyně, to není běžec. Běžkyně někam utíká, má takovou kšiltovku, i když z nějakého úhlu pohledu by to mohl být běžec, ale vypadá spíš jako běžkyně, má takovou postavu útlé ženy. Jako jo. Někam běží, má kšiltovku, má šálu dokonce, nebo něco jí vleje za krkem, něco, nemusí to být šála, možná to je nějaká cedulka, kdo ví. Utíká, ale jako kdyby přehlídla tu šipku, jako kdyby minula nějaký značení. A tadyhle je věž, trošku mi připomíná jako televizní věž, třeba na Žižkově, jako Žižkovskou. A, ale úplně proč ji vidím z hůry, jako? Proč ji vidím úplně z hůry? Jakože vidím vrcholek té věže. Možná, že kolem ní ta běžkyně probíhá. Co když tohle je stanoviště, který ona minula? V.O. V.O., co by to mohlo být? Teď mi chodí jako, já vím, že to jako vozíčkář mi to chodí, jo? Jakože vozíčkář, někdo na vozíčku. Vlastně možná tady někdo sedí a opírá se zády o vozíček, třeba mi chodí, jo, že vozíčkář. Vysvětlení ale může být jakékoliv jiné, tam vám může intuitivně přijít něco jiného. Tadyhle je jako, že někdo se zaobírá, sedí. On to není ten teď samý, co tady na tom... obrázku. Tadyhle někdo jako kdyby byl za ochranným sklem a něco za tím ochranným sklem pozoroval, nějaký proces. Pak by to bylo CO. Jako co to pozoruju třeba. Pak ještě zajímavý, postava ležící na zemi, a hlavu má v kaluži krve a z hlavy už vylézá její duše, jako má úplně andělský křídla a odchází. A tady za ní někdo přichází jako na pomoc, ale pozdě. A pak ta duše prostě jako odchází. To už je jako beznadějný, tam nejde nějak pomoct. Možná, že to má někomu pomoct zbavit se viny za to, že nestihl pomoct. Tady mi přijde, že někdo pouští lampion přání do vzduchu. Tak, ještě z téhle strany. No, teď jsem zasnul svíčku. Asi symbolicky, tady zase někdo jako umírá. Pádem, jako přijde mi, že spadnul. A teď tady vidím kolem něj jako... lidi, ale už jsou to zřejmě jako ty, kteří ho nakládají do rakve. Tady je rakev. Jo, je to takový výjev, jako kdyby jste viděli bouračku, jo. A všechno, co se kolem ní děje. Nejdřív ty záchranáři, nejdřív jako se snaží zachránit a pak už přijde ta fáze, kdy musíme toho člověka naložit do rakve. A nevím, jestli se nakládají do rakve, asi se dají nejdřív na nosítka, někam se odvezou, možná to jsou nosítka, jo, ale je to jako výjev, jako že to už není
života schopné. A teď, když to dám do obecné roviny, přijde mi, že je tu něco, co není života schopného už. Jo, a vy se to snažíte mermomocí jako oživit. Může to být nějaký druh práce, nějaký druh aktivity, koníčku. Něco se snažíte oživit do života. Otázka je co? Nevím, chodí mi východisko, jakože hledám nějaké východisko a nemůžu ho najít. Takže přijmout konečnost. To mi tady chodí, jako to poselství. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.